Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do Stephen Porges je světová vědecká celebrita a to, že si udělal čas na housebotové povídání, považuji za veliký úspěch. Doktor Porges je neurolog, který se ve Spojených státech věnuje traumatu a tomu, jak minulé zážitky, obzvláště ty těžké, ovlivňují naše jednání v současnosti. Jeho polivagální teorie úžasným způsobem interpretuje propojení našeho mozku a těla, jednotlivých orgánů, a také to, jak mohou naše nespracovaná traumata toto propojení ovlivnit. Poslechněte si pozoruhodný rozhovor o teorii, která vysvětluje některé vzorce našeho jednání a stavy, do kterých můžeme nevědomky zamykat naše úzkosti a tím komplikovat život sobě i našemu okolí. Je to pro mě zvláštní den svátek, že mám tu čest udělat rozhovor se Stefanem Porgesem, který je na druhé straně internetové linky. Dobrý den, pane Porgesi. Moc děkuji za pozvání, Petře. Děkuji ti. 3. května budete mít internetové setkání s českým publikem a já chci otevřít vaše téma. Ah. Dodat odvahu těm, kteří by se měli pustit do některých řešení. A nebo, aby jen možná zkusili pochopit polivagální teorii a prostě o tom všem přemýšlet. Vzpomenete si, kdy jste naposledy zaznamenal, že máte strach nebo že se něčeho bojíte? A to je záludná otázka, protože pokud rozumíte polivagální teorii, je to označení, které dáváte své tělesné reakci. Na nejistotu a často i na ohrožení odpovídáme fyziologickou reakcí. Otázkou je, co pak skutečně uděláme. A tady polivagální teorie říká, ano, moje tělo reagovalo. Ale jak si to já mám vyložit? Tělo mnoha lidí se přesune do nějaké reakce a oni si to pak interpretují, aby vysvětlili, proč jsou takový. Žiji ve svém světě duševních poruch klinické medicíny, psychiatrie, jsem vzděláním a praxí neurolog. Asi před 15 lety jsem vedl s jedním kolegou kurz, byl o sociální úzkosti a já jsem pořádně nevěděl, co to je. Protože jsem to vlastně sám nezažil. Tehdy jsem se ale od našich klientů hodně naučil. Pochopil jsem, co je to být člověkem, který zažil nepřízeň osudu a jak to způsobuje, ovlivňuje, jak jednají a co udělají. A tím se dostáváme ke konceptu strachu. Strach jako reakce je normální tělesná reakce, ale chronické přelaďování tohoto systému tak, aby byl v pohotovosti, v neustálém stavu ohrožení nebo v neustálém stavu úzkosti, není zdravé. Musíme být schopni oddělit akutní reakce od určitého uzamčení se do chronických stavů. Děkuji. Myslím, že bychom mohli nejprve jenom definovat oblast, o které se budeme bavit. Budeme mluvit o traumatu, o hlubokém duševním stavu. Zkusme tedy říct, co je to trauma. No, tohle je opravdu otázka, která zní jednoduše, ale ve skutečnosti to je otázka, která často vede ke konfliktům. Traumata jsou často definována jako události. A to já neakceptuji. Mám pocit, že někteří lidé mohou doslova projít ohněm a nic moc se jim nestane. Ale jiným stačí pohled, kdy se od nich odvrátíte a jejich tělo se dostane do úzkostných stavů ohrožení. Znamená to tedy, že trauma je definováno až tou reakcí jednotlivce. Nemusí být nutně špatné přemýšlet o událostech, jako je účast ve válce nebo jiná nejrůznější dramata, ale nezapomínejme na individuální rozdíly. Každý jsme trochu jiný a někdy jsme odolnější, někdy méně. Takže skutečnou otázkou je, jak jsem reagoval a jak jsem dokázal zpracovat, co se stalo. Takže pokud můj pocit ohrožení zůstává zablokovaný a já jsem v neustálém stavu obrany, pak je to trauma. A ta traumatická událost přeladila můj nervový systém. A pokud je chronicky přeladěný, pak mám velké problémy. Mhm. Zkusme to ještě opačně. Co to znamená cítit se bezpečně? Ah. To je ještě zajímavější otázka, protože spousta lidí ani neví, co to znamená. Pojďme si tedy vytvořit operační definici toho, co může znamenat pocit bezpečí, alespoň z mého pohledu. Pocit bezpečí skutečně závisí na fyziologickém stavu, který podporuje naše homeostatické procesy. To znamená zdraví, růst a obnovu. Jakmile se tento systém naruší, naše psychické zážitky, které se nacházejí nad naší fyziologií, jsou ve skutečnosti zážitky úzkosti a zranitelnosti. Pokud se cítíme v bezpečí, projekce našeho těla je v pořádku. Tělo funguje a dělá to, co má dělat. Můžeme to dokonce obrátit, protože když se necítíte v bezpečí a zrychlí se vám tep nebo se spotíte, vaše tělo je prostě připraveno k obraně. Ale když se cítíme v bezpečí, dochází k něčemu téměř magickému. Naše fyziologie začne dělat to, k čemu se vyvinula, aby podporovala naše zdraví, růst a obnovu. Ale co víc, když jsme v bezpečí, Máme příležitost spontánně se zapojit do vztahu s ostatními. Takže v tu chvíli jsme benevolentnější, soucitnější a podle situace máme dokonce schopnost regulovat ostatní, pomáhat druhým lidem, například, aby se uklidnili. Pomůžeme jim stejně, jako jsme schopni pomoci sami sobě. Je tu další velmi důležitý bod, a to je spojení mezi psychickou částí mého života, mé existence, a fyzickou částí mého bytí. Víte, jde mi o bod, kde spolu tyto dvě strany jsou v kontaktu nebo spolu vedou dialog. Tedy vztah duše a těla je jeden druh odpovědi na to, v jakém jsem stavu, řekl bych. Je to pravda? Ano. To, co popisujete, je skutečně vzájemná regulace mozku a těla. To, k čemu dochází, je, že když lidé žijí v napjatém světě, v úzkosti, Přestanou poslouchat, co jim říká jejich tělo. Prostě už necítí své tělo. A jejich tělo tak už neovlivňuje jejich myšlení. Časem pak nervové dráhy, které spojují mozek a tělo, ztrácejí sílu. Proto se začnou objevovat poruchy, nemoci, tělesná, fyzická postižení a duševní potíže. To, co teď říkám, jsou vlastně jen jiná slova pro to, co jste řekl. A sice, že mezi mozkem a tělem existuje klidná a důležitá komunikace. Že spolu hovoří. Ale když jsme ohroženi, přestanou spolu mluvit. Mhm. Měl bych se nad sebou zamyslet. Víte, když jsem někdy zaskočen, tak se mi třeba začne špatně dýchat. A nebo mám špatné pocity v žaludku, když potkám útočného nepříjemného člověka? Znamená to, že mám možná nějaký problém? Musíme si nejdřív udělat jasno v pojmech. Řekněme jen, že vaše tělo reaguje. No není to zajímavé? Víte, to samo o sobě není problém. Jednoduše jej nahradíme tím, že řekneme: Podívejte, můj nervový systém je tak kompetentní, tak bystrý, že u druhého odhalí určité vlastnosti, kterých jsem si nebyl vědom. To může být třeba, že hlas toho člověka nemusí být přívětivý. Ten člověk se od vás může odvrátit, může se podívat na hodinky, nebo co lidé dělávají teď, že se dívají na telefon. A najednou vaše tělo cítí, že je v ohrožení. To je z polivagálního hlediska neurocepce. Nervový systém detekoval signál ohrožení. Vy jste nevěděl, že je to hrozba, ale nervový systém to rovnou udělal. Není to na úrovni uvědomění. Jsme vedeni k tomu, abychom si mysleli, že jsme inteligentní druh, což si vykládáme tak, že dokážeme ovládat svá těla. Ale ve skutečnosti je spousta našich tělesných reakcí spíše reflexních. Takže to, co popisujete, je, že jste měl biologický nebo tělesný reflex. Je s vámi něco v nepořádku? Ne. Vaše tělo je k tomuto vyvinuté. Pokud v tom ale zůstanete uvězněn, může se něco nedobrého vyvinout, protože dlouhodobě to pro vás, pro nikoho, není zdravé. Mm -hmm, to je velmi důležité. Prosím, opravte mě, pokud to nechápu správně. Všichni známe zvláštní pocity v některých situacích. Pokud je to jen spontánní a normální reakce na správné pojetí situace, je to v pořádku. Ale pokud jsem uzamčen v nějakých pocitech ze své historie, z minulosti, řekl bych ano. Dovolte mi to trochu rozvést a vraťme se k vašemu prvnímu výroku, který se týkal toho, že všichni, pokud jsme prožili nějaké těžké trauma, tak si to můžeme pamatovat. Je spousta lidí, kteří v dětství zažili těžkou nepřízeň osudu, anebo v pracovním životě, v manželství, ve společenském životě, že jejich těla jsou natolik uzamčena v ohrožení, že ti lidé přestávají cítit svá těla. Takže když se jich zeptáte, jaké to je cítit se bezpečně a uvolněně, možná se dočkáte jen prázdného pohledu. Nevědí, o čem to mluvíte. Víme tedy, že lidé mají různé pocity a víme, že existuje určitý vývoj. Dalším důležitým bodem, který jste uvedl, jsou asociace s tělesnými pocity. Mnoho lidí pochází z domovů, které nejsou, abych tak řekl, příliš vstřícné, láskyplné a přístupné. Spousta lidí byla zneužívána. V posledních letech došlo k různým posunům, změnám. Dříve v minulosti bylo v určitém okamžiku kulturně přijato, že rodina a zejména otec by měl být velmi přísný a vytvářet hranice a používat tresty, aby bylo jisté, že se dítě naučí správné chování. A tak se často stává, že nervový systém pak spojuje mužský hlas, nižší tón hlasu, s bytostí, která vyžaduje disciplínu, která dává kázání, příkazy. A tyto pocity se najednou spojují. Potom to, s čím se potýkáme, není ten reálný spouštěč hrozby, ale to, že situace vyvolává fyziologickou reakci, u které nemáme na výběr. Vznikají naše pocity plynoucí z této fyziologické reakce a tomu se říká interocepce. Cítíme, co se děje v našem těle. Nějak to interpretujeme a často si to třeba spojujeme s různými prostředími. Například mě vždycky překvapovalo, že mnoho mých kolegů je při přednáškách velmi úzkostných. Říkal jsem jim, no tak proč tedy přednášíte? Protože naopak pro mě je přednášení příležitostí ke společenské interakci, která mě uklidňuje, obohacuje a cítím se při ní dobře. Když jsem hledal a četl informace o vaší vědecké kariéře, zjistil jsem, že pravděpodobně celý život se snažíte pomáhat lidem, kteří se ocitli právě v těchto situacích, které z minulosti ovlivňují jejich současnost. Ano. Myslím si, a možná se úplně mýlím, že existuje skupina lidí, kteří dokáží rozpoznat, že jsou uvězněni v traumatu a v nějaké situaci, která se jim stala, protože čelili opravdu krizi, nějakému velkému zlu. Ale může přece existovat další skupina lidí, kteří si to nepamatují. Nerozpoznají to, vytěsnili to, ano, to, co jste zmínil, je něco, co se neustále učím znovu a zás, protože je pro mě těžké přijmout skutečnost, že si někdo nepamatuje své zkušenosti, zejména ty nepříjemné. Ale začínám si uvědomovat, že nervový systém je opravdu velmi mocný mechanismus. Umožňuje nám občas doslova si nevzpomenout na disociaci, zbavit se těchto pocitů. Když se vzdáme pocitů a vzdáme se vzpomínek na ně, vypínáme přirozené léčivé schopnosti našeho těla, vzdáme se regulace mozku a těla, přestanou spolu hovořit. To normálně umožňuje, že mozek vysílá do orgánů signály, které umožňují orgánům léčit se. A orgány pak vysílají zpět do mozku signály, že už je vše v pořádku. Můžete používat tyto vyšší mozkové struktury. Ale u mnoha lidí je zpětná vazba z těla taková, že jsou v chronickém stavu ohrožení. Tím se mozková kůra pokouší o péči o tělo, ale nefunguje to. To, co často najdete v naší moderní společnosti, je, že se to celé promítá do závislostního chování, chování vorkoholiků a dalších. Dochází k neschopnosti sdílet, být laskavý a soucitný k ostatním. Je to docela obtížné, řekl bych. Jak můžete lidem pomoci, když musíte rozpoznat, kde je příčina? Jaká je jejich přirozená reakce? Co je nevědomá reakce? A vedle toho, co je přirozená reakce? Každý člověk to může být jinak. Jak dokážete najít ten zásadní bod uvnitř duše? Jsem na cestě. Postupně nacházím ten správný jazyk, abych to dokázal rozpoznat. Zajímavé je, že jsem narazil na něco, co jsem četl už na postgraduální škole. Autorem je Viktor Frankl, který přežil holokaust a byl v koncentračních táborech. On doslova řekl, že svobodná vůle existuje v prostoru mezi podnětem a reakcí. Co mám na mysli? Reakci na podnět cítím, ale mám svobodnou vůli. Já nemusím reagovat. U lidí zjišťujeme, že se uzamknou v reakci na své tělesné pocity, aniž by o tom přemýšleli a pochopili, proč jsou nešťastní, proč si tak trochu vytváří chování, které bylo spojeno s tím, že se cítí ohrožení, zatímco by měli opravdu jen doslova naslouchat sami sobě. Myslím, že největší problém je najít a vytvořit tento prostor, protože my jako druh chceme reagovat. Když nás něco vyburcuje, chceme reagovat. Cítíme, že je to náš mandát, naše povinnost. Je to naše cesta, jak přežít. Je to způsob, jak přežít. Reflexní signály však často nereagují na skutečné ohrožení. Je to tak trochu, jako bychom je z minulosti nechali běžet. Ale ta příčina sama o sobě už není skutečným ohrožením. A toto nám škodí. Jediné, co toto nastavení dělá, je, že signalizuje, že nám v minulosti někdo ublížil. Často říkám, že všechny terapie zabývající se traumatem jsou hledáním návratu do svého těla a hledáním smyslu. Jde o zlepšení komunikace mezi mozkem a tělem a v podstatě učení se, jak naslouchat našemu tělu, než na vnější podnět zareagujeme. Jestli tomu tady dobře rozumím, zabýváte se procesy, které jsou velmi silné a jsou uvnitř naší duše a našeho těla, takže je nemůžeme změnit pouhou vůlí. Správně. Nemůžeme je změnit, ale často si myslíme opak. A to je opravdu paradox. Myslíme si, že bychom to měli umět. Zlobíme se na sebe a obvinujeme se, místo toho, abychom pochopili, že tyto reakce jsou spouštěné v mozku opravdu velmi hluboko, jsou v našem mozkovém kmeni. Jsou blízko našeho vědomí, ale ovlivňují náš vědomý mozek. A tak my sami sebe klameme. Myslíme si, že záměrnost vědomý mozek řídí naše chování. A ve světě, ve kterém žijeme, jak často jsou lidé destabilizovaní, aniž by měli skutečné rozumové zdůvodnění pro to, proč reagují, jak reagují, ale přitom se to snaží intelektuálně vysvětlit. Myslím, že otevřeně řečeno, pokud k sobě dokážeme být upřímní, tak se svým mozkem a rozumem řídím opravdu málo kdy. Ale zpět k tématu, o kterém mluvíme. Pokud je tak příčina, tak hluboko, pak pochybuji, že je možné, abyste mi pomohl, pokud bych byl vaším klientem, pouhým rozhovorem, pomocí klasické konverzační terapie. Začněme tím, že nejsem terapeut. V pořádku, omlouvám se. To mi dává obrovskou výsadu, protože nemám klienty, ale dokážu pochopit, co klienti prožívají. Takže dekonstruuji, co se děje. A odpovědí je, že terapie rozhovorem nebude sama o sobě fungovat, pokud se nervový systém necítí dostatečně bezpečně, aby byl přístupný tomuto typu interakce. Takže opravdu, základ je v tom, že se těla cítí dostatečně bezpečně vůči sobě, aby na sebe mohla navzájem reagovat. A pravděpodobně byste to nazvali tak, že pokud jste důvěryhodném, bezpečném vztahu, určité věci se mohou podařit. Můžete se začít vyjadřovat odlišným způsobem. Nyní jsme velmi blízko polivagální teorii. Je to tak? Ano. Takže základní princip? Fyziologický stav těla je hlavním určujícím faktorem toho, jak reagujeme. A teď jde o to, že pokud je vaše tělo spíše ve stavu ohrožení, pak budete příliš sevření, budete reaktivní a podráždění. Pokud je vaše tělo v klidu, nebo jak já říkám, pokud se uvnitř sebe cítíte v bezpečí, pak je tam flexibilita, soucit a komunikace jde lépe. Jde o ten mezistupeň, jde o kontext. A podnět v našich behaviorálních, psychologických a verbálních reakcích pak určuje náš fyziologický stav. A polivagální teorie říká, proč se nezaměřit na tento fyziologický stav jako na portál intervence, na místo vstupu? Co kdybychom sklidnili lidská těla předtím, než je vyzveme k jakékoliv formě interakce? Takže to je bod číslo jedna. Bodem číslo dva je koncept neurocepce. Na podněty reagujeme často reflexivně. Náš nervový systém detekuje signály, vyhodnotí je jako hrozbu. Na rozdíl od jiných primitivnějších společenských savců z řad obratlovců, zejména lidí a psů, koček a koní, které detekují spíš signály bezpečí. A jaké jsou signály bezpečnosti? Signálem bezpečí je třeba intonace matčina hlasu. Když matka řekne dítěti miláčku, uklidni se. A nebo zaspívá u kolébavku. Dítě se krásně sklidní. Stejně tak to dělají naše kočky a naši psy. Když na ně mluvíme klidným melodickým hlasem, sklidní se. Tedy intonace hlasu je pro naši nervovou soustavu důležitější při zpřístupňování, než skutečná slova, která lidé používají. Takže způsob, jakým mluvíme, funguje. Proč je to pravda? No protože nervy, které regulují hrtan a hltan, které nám dávají intonaci, jsou propojeny s nervy, které regulují jednotlivé orgány. V podstatě se jedná o bloudivý nerv, nervus vagus. Takže náš hlas ve skutečnosti sděluje náš fyziologický stav. Evoluční cesta k socialitě savců tedy spočívala v tom, že svým hlasem vysílali informace, zda jsou dostatečně bezpeční, aby se k ním člověk přiblížil. Jako moderátor podcastu a režisér filmů komunikujete s lidmi, u kterých intuitivně poznáte, s kým můžete udělat dobrý rozhovor na základě intonace jejich hlasu, toho, jak jsou střícní a přístupní. Takže na své vlastní fyziologické úrovni víte, o čem mluvím. Můžete mi prosím říct více o využití polyvagální teorie v konkrétní terapii a ve spojení s lidmi, kteří se snaží řešit svoje osobní problémy? Dobře. S dovolením trochu přeformuluji položenou otázku. Může být terapeut polivagálně informován a pomůže to terapeutovi s tím, aby výsledky jeho pacientů byly lepší? Odpověď zní Určitě. Pojďme ještě dál. Řekněme, když bude člověk více polivagálně informovaný, bude mít lepší vztahy se svými dětmi. Bude lépe prospívat. Nebo kdybyste byl učitel, dařilo by se vašim studentům lépe? Nebo kdybyste byl lékař a byl polivagálně vzdělán, byli by vaši klienti méně vystrašení a více by se podřizovali léčbě? Odpověď vždy bude kladná, protože základem je schopnost důvěřovat druhému člověku. A v tomto procesu důvěry dochází skutečně k tomu, že fyziologie začne podporovat pocit bezpečí, díky čemuž je nervový systém otevřen jakémukoliv cílenému zásahu nebo léčbě. Promiňte, jestli to teď příliš zjednoduším. Můžete mi říct nějaké rady, jak to mohu aplikovat do svého života, do svých mezilidských situací, do svých setkání, do svých vztahů s blízkými lidmi? Mám to nějak udělat? Můžu to udělat? Pravděpodobně to děláte tak jako tak. Jasně, neumyslně. Způsob, jakým vystupuji, tak to je. Podívejte, vy jste vy. Například máte podcast a vybízíte k otevřenosti kohokoliv, s kým mluvíte. To, jestli vaše pozvání přijme, závisí na nervové soustavě druhého člověka. Takže váš zážitek z těchto rozhovorů je ve skutečnosti funkcí této koregulace, která probíhá mezi vaší řečí, vaší mimikou a dotazovaným, teď tedy mou řečí a mojí mimikou. Když to pak někdo nějak přeruší, třeba vykřikne, nechápeš, o čem mluvím, tak se tato vzájemná otevřenost zruší. Ale když ten člověk řekne, podívejte, já rozumím tomu, co říkáte, ale vidím to trochu jinak, tak tu stále máte pěkný, otevřený dialog. Můžu tady obecně říci, že když někoho potkám, je náš nervus zvágu součástí našeho dialogu? Ano. Ano, vy byste podle polivagální teorie mohl říct, že váš mozek prostřednictvím neurocepce začíná rozpoznávat rysy bezpečnosti a rizika. A pokud detekujete rysy bezpečnosti, pak je vágus klidný. Expresivita obličeje, intonace hlasu, gesta, všechno je v pořádku. A váš nervový systém si to vyloží tak, že řekne: Aha, to je zajímavý člověk, tu osobu bych rád poznal. S dovolením to teď použiji v souvislosti s traumatem. Pokud jsem naopak zablokován ve svém pocitu nejistoty, nebo pokud cítím nutnost kontrolovat situaci, co se pak děje s mým bloudivým nervem a co to dělá v interakci s ostatními lidmi? Je vypnutý, protože to, promiňte, je vypnutý, je úplně vypnutý, nebo bychom mohli říct, že je utlumen nebo ohrožen, nebo já říkávám, že se stává nečinným, nebo že odchází na dovolenou. Když ho utlumíte, v podstatě tím dáváte svolení svému sympatickému, mobilizačnímu a bojovému systému, aby byl v pohotovosti. Takže pokud jste ve stavech ohrožení, společenská citlivost se z adaptivního důvodu vypíná. Potřebujete metabolické zdroje, abyste se dostali pryč, pokud se něco stane. To je ale hrozné. Skutečně to je velmi vážné, to má obrovský vliv na naše vztahy. Ano, ale samo o sobě to není tak hrozné. Strašné až je, jak na to reagujeme. Obvinujeme člověka z toho, že se brání. Jsme přesvědčeni, že nemusí, že je to jeho záměrné chování. A oni na nás doslova křičí a často budou křičet, protože jejich tělo je zastavené, je přece v tom stavu ohrožení. A my jim říkáme: Schopte se, chovejte se jako dospělí a tak podobně. Takže dokonce sami změníme tón hlasu a působíme nebezpečně. Tím nepodporujeme jejich potřebu bezpečí, protože jsme špatně vyhodnotili, co dělají, a zahanbujeme je. Děláme nechtě celou situaci ještě horší, a to je hrozné. Otázka tedy zní. Jak uklidnit tělo, které je ve stavu ohrožení? Na to bych všem řekl, aby se podívali na matku a její dítě. Na dobrou matku. Na matku, která přichází ke svému dítěti. Ne na matku, která, když dítě pláče, tak s ním třese nebo na něj křičí. Matka, která doslova empaticky dovolí svému tělu a svému hlasu, aby sloužili jako podpora pro kojence. Možná, že nás teď někdo poslouchá nebo se dívá na rozhovor a dokáže se v této situaci rozpoznat. Říká si, no ano, já vím, je to osobní a občas se mi to stává, ale co mám dělat? Mohu udělat něco proto, abych se znovu setkal sám se sebou? Můžete. Musíme začít s informovaností. Víte, problém je v tom, že všechno začíná našim vlastním vědomím. Vraťme se k tomu bodu od Viktora Franka, že mezi podnětem a reakcí je prostor, který je naším fyziologickým stavem. Nejprve si ho musíme uvědomit. Takže nejde o to, že jsem reagoval, ale uvědomuji si tuto reakci v mém vědomí, vnímám fyziologický posun a pak mohu říci, co se mi to stalo, proč se to stalo, proč se moje tělo dostalo tam, kde je. Tak se dostáváme k otázce porozumění, pokud mé tělo takto reagovalo, jak přesvědčím své tělo, že ve skutečnosti není ohroženo. Jak mohu uklidnit své tělo? Musím opustit místnost? Mám se jít projít? Mnoho lidí si prostě řekne, nechte mě prosím chvilku být. Půjdu do pokoje. Budu dýchat. Pomohou pomalé, dlouhé výdechy. Potřebujeme doslova heknout nastavení našeho nervu vágu, bloudivého nervu. Když se uklidníme, můžeme být kultivovanější. Když pomalu vydechujeme, pak se naše sociální vnímání vrátí na palubu. Když se nadechneme, zablokujeme je. Proto, když se lidé bojí, nadechují se delší dobu, než vydechují a tím hyperventilují. To je udržuje v mobilizaci. A nyní víme, že když pomalu vydechujeme, vágus si najde cestu zpět a uklidní nás. Zde je už pomůcka. Co děláme, když prodloužíme délku věd, když mluvíme? Pomaleji vydechujeme. Povím vám malý příběh. Měl jsem přednášku na velkém setkání pro tisíc lidí. Večer před tím, než mě měla jedna dáma představit, za mnou přišla a řekla, Steve, já jsem šíleně vyděšená z toho, že tam mám především mluvit. Řekl jsem jí, nedělej si s tím starosti, já to zařídím. A večírek dál pokračoval, normálně jsme si povídali. Druhý den ráno za 10 minut 9, v 9 hodin se měl mluvit, přišla za mnou a říká, Steve, zařiď to. Zaměřil jsem se na to, abych si uvědomil, jak dýchá. Dělala velké nádechy, krátké výdechy a v podstatě na každý nádech řekla možná jen jedno nebo dvě slova. Řekli bychom, že se snažila zmobilizovat, Pověděl jsem jí jediné. Zvyš délku svých vět. Zkus přidat více slov, než se nadechneš. Prvních pár pokusů to bylo těžké a pak se to začalo rozšiřovat. Její tvář se změnila, její rozpoložení se změnilo a ona na pódiu přednesla krásný úvod. Později se rozhodla, protože to byla lékařka, že bude úzkost zmluvení léčit tímto způsobem. Zařadila to do svého modelu léčby. A přitom to byl velmi jednoduchý léčivý model. A to je, myslím, to, na co se ptáte. Ona si nebyla přesně vědoma toho, co se jí děje, ale já ano. Viděl jsem na jejím těle a na jejím dechu, co dělá, co se v ní odehrává. Byla smutná a vystrašená, měla strach. Její tělo se přeplo do programu Uteč nebo bojuj. To není moc užitečné, když chcete na pódiu moderovat a uvádět jednotlivé řečníky. A teď si vezměte, že jenom tím, že prodloužila věty, aby si sklidnila dech, se najednou dostala více do svého těla, více si uvědomovala, kde je a více se kontrolovala. Byl to opravdu krásný příklad toho, kdy pomohl detail. O tom zásahu nebylo třeba moc přemýšlet, ale naštěstí jsem v tu chvíli měl dobrý odhad situace a stačilo to, aby se ta situace vyřešila. Doktore si moc vám děkuji za to, že jste představil základ vaší polivagální teorie a vaší práce. Mění mi to přístup, jakým uvažuji o lidech, kteří se někdy hádají, bojují nebo náhle mění nálady a své psychické rozpoložení. Yeah. Změnilo to i můj pohled na mě, jak přemýšlet o sobě, o svém řešení situací. A změnilo to také můj pohled na důležitost dechu a intonace mého hlasu na interakce lidí. Kam mohu pozvat lidi, kteří by chtěli vědět víc? Na vaše webové stránky? Nejlépe na stránky polivagálního institutu, což je polivagalinstitute.org. To je nejlepší místo, kde můžete získat další informace. Já také všechny zvu na 3. května na konferenci, kde bude prezentována vaše přednáška. Děkuji. Jsem také pozván na přednášku do Prahy v roce 2025, kam plánuji přijet. Moc se těším na setkání, která se uskuteční a která se vám pevně věřím, budou líbit v mé krásné zemi. Buďte zdrav, naschledanou. Tolik rozhovor o teorii, která se zabývá propojením těla a duše, dynamikou našeho jednání a vztahu. Jen ještě dodám, že se jedná o teorii, která se opírá o funkci tzv. bloudivého nervu, latinsky nervus vagus. A podle toho se tato teorie jmenuje polivagální teorie. Odkaz na webové stránky najdete v popisce tohoto videa. Mějte se krásně, přeji vám celkovou duševní i tělesnou pohodu a harmonii a těším se příště. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.